Váš multimediální systém OpenRlink je vybaven Google Maps, které vám pomohou naplánovat vaši elektrickou cestu. Google Maps vám umožní vypočítat optimální trasu, přičemž bude brát ohled na zastávky potřebné k dobytí vašeho vozidla. Pro přístup k němu vyberte část Navigace. Zobrazí se mapa s vaší aktuální polohou. S rozhraním Google můžete mluvit například takto. Hej Google, naviguj mě k Eiffelově věži. Také můžete vyhledávat ručně stisknutím vyhledávací lišty umístěné zde. Poté zadejte adresu nebo bod zájmu, například pekárna. Systém poté navrhne nejrelevantnější adresy pekáren. V závislosti na vzdálenosti a vaší úrovni nabití existují tři typy cesty, které můžete podniknout. Pokud je cílové umístění dostupné bez nutnosti nabít vaše vozidlo, odhadovaná procentuální úroveň nabití v cílovém umístění se zobrazí zde a odhadovaná úroveň nabití po návratu do místa, ze kterého jste vyjeli, se zobrazí zde. V tomto případě nebudete muset zastavit na nabití. Pokud vyberete nové cílové umístění a po cestě je vyžadováno zastavení na nabití, Google Maps vám poskytne seznam nabíjecích stanic a na trase vaší elektrické cesty. Stiskněte možnost nabíjecí zastávka a vyberte si terminál. Můžete ověřit dostupnost nabíjecích terminálů a také jejich typ a rychlost nabíjení. Také můžete pomocí filtrů zobrazit pouze terminály s určitou rychlostí nabíjení nebo možností způsobu platby. Klepněte na možnost přidat a vybraná zastávka na nabíjení se přidá do trasy. U delších cest může být vyžadováno několik zastávek na nabíjení. Při plánování cesty na elektřinu v Google Maps si můžete vybrat z nabídky zastávek optimalizovaných pro vaši cestu. Stisknutím položky nabíjecí zastávka můžete zobrazit navrhované nabíjecí terminály, procentuální nabití akumulátoru vašeho vozidla při příjezdu k těmto terminálům a vyžadovanou dobu nabíjení. Po spuštění navigace stiskněte Zahájit. Upozorňujeme, že při každé zastávce u nabíjecího terminálu se na vaší multimediální obrazovce zobrazí zpráva uvádějící, na jakou procentuální úroveň nabití byste měli akumulátor vozidla nabít. Během cesty můžete získat přístup k různým nastavením navigace stisknutím ikony Nastavení. Zde můžete aktivovat či deaktivovat funkci Doprava či Zvuk navigace nebo nakonfigurovat možnosti trasy. Upozorňujeme, že zvuk navigace můžete také aktivovat či deaktivovat přímo z navigační obrazovky stisknutím této ikony. Pro zobrazení jiných možností trasy klepněte sem. Stisknutím této ikony můžete přidat fázi k bodu zájmu. Pro zobrazení celé cesty s dobou příjezdu do cílového umístění a očekávanými dobami nabíjení klepněte sem. Stisknutí této ikony vám umožní vybrat si z různých režimů zobrazení trasy. Můžete si vybrat mezi režimem zobrazení, který ukazuje vaši polohu v orientaci na sever nebo v trojrozměrném terénu. Orientace ve směru jízdy bude poté automatická. Máte možnost zobrazit svou trasu na obrazovce přístrojové desky. Jsou k dispozici dva režimy zobrazení. Minimalistický režim, ve kterém se informace zobrazují v horní části obrazovky, a režim zobrazení na celé obrazovce. Upozorňujeme, že tato zobrazení jsou k dispozici pouze u map Google.